Ahoj lidi, vítám vás u hry Shakes and Fidget. U mého dalšího let's play. Tak začali bychom na postavě S3. Je pondělí, myslím, že 22.7. Ano, 22.7. A začali bychom na S3 a koukli bychom se na Rajarda. Tady určitě máme podzemí epický, tak se koukneme. Já to přeskočím. Super! Máme bonusy 128 a 122. Nahlásíme další podzemí. Super. Koukneme se do zbrojírny, teda do čaroobchodu nejdřív. Tady nic. To zase mi nechce dávat houbu. Ty bláho, no, to budu za chvíli budu muset. Koukneme se, co nám píše. Ne, Demizonka. Zkoukneme. Demizonka. No tak. Ty vás nepozvu. Promiň Airwalku, ale to ti nepozvu. Tak, nevím. Máme z Elíku na obratnost, tak zkusíme, no, jak jsem řekl. Zkusíme arénku. Ty bláha. Teď já hodně velký dividu, když nemáte Elík. 29, 48. Tak já přesuneme se na postavu Krim. Koukneme se do pošty. Nikdo nám nepíše, ach jo. Přihlásíme se teda k podzemku. Čaro obchod, nic. Se znova se to neprodalo, teď už koupím něco. Jo, zkusíme arénu. Vážně super toto. Zkusíme věž. Nemáme Elík na výdrž, ale... Jo, pěkně mu vzal. Taky. To postralo a já ještě víc. Tak jo. Já už skončil Epic Week. Je se vidíme. Píše nám šok. Napíšeme, ať pozdraví do Let's Play. Tak jo. Přesuneme se na S17 na postavu MZMT, pokneme se do pošty, VAS, pozvánka do cechu. Co je to, asi beru? Jo, tady myslím, že mám ty bonusy jenom 8, jo. Takže papa, vyloučit. Děkuji vám. Díky vlastně, že mi... Díky aspoň tohle. Tak jo, koukneme se do zbrojírny. Tady nic, čaroobchod. Yes. Super. Co máme za klíčky? Mám si počkat. Ne, nemám si počkat. Tak jo. Zkusíme Piráta. Pepču, Slavču. A blbě. Nevadí. Arena. Kterou jsme vyhráli. Naplnilo se nám album. Jupí, sklíčko. Tak jo. Přesuneme se na postavu na S13. Na Adaxera. Koukneme se do čaroobchodu.
No to ne, to je krásný, ale já na ní nemám. Už jo, aspoň ne nohu. Počkej, teď. To si nechám toto vyhodit. A to se ušetří. Takže když to budu mít nějaký luxusní úkol. 16. A já vlastně nemám 150, 180. Dáme si tohleto. Tak ještě zkusíme podzemí. Podzemku větr, to už musíme dát. Kritik. To je hajzl. Tak nic. Přesuneme se na E7, na moji včera založenou postavu. Na téhle postavě to chci dotáhnout daleko, chci si tam koupit houby určitě. A nějak tak. Vezu čára obchodu nic. Něco se jdu. Uberu. A dobrý rost. Hop, hop. Tohle si tu ještě nechám. Jo, zkusíme arénu. Super. Hospoda 647. Tak jo, přesuneme se na S19, na Kubiho. Tady s Grimem na sebe útočíme. Tak jo. Jdeme se do cechu, super. Se kouknu, jak je na tom Grim. Blbě. Ne, je lepší než já, to jo. Ale já jsem na mě menší level. Tadám. Ježiš, co jsem to vzal? Krásné. 11. Jo, to si koupím, až budu mít houby. Výrž 15. Taky za houby, ne, to nebudu kupovat, ale... Tak jo. Zkusíme. Podzemko. Který nám už dá hrozně dlouho. Ne, od včerejška nemůžu dát. Ježiš, takhle. Nic jste neviděli. Budeme dát včera Epic. Na 7 a 300 do 7. Tak jo, tak pro dnešní let's play by to byl konec. Doufám, že se vám líbil. Byl bych rád za palec, ohodnocení a i nějaký ten subscribík. Tak jo, tak díky moc, mějte se. Ahoj.